Je 24. dubna 1854, 7 hodin večer a ve vídeňském augustiniánském kostele plápolá na 15 000 svíček. 24-letý rakouský císař František Josef I. si bere za manželku svoji 16-letou sestřenici Alžbětu Bavorskou, přezdívanou Sisi. Nevěsta je oblečená ve stříbrem vyšívaných šatech, císař na ní může oči nechat a také ona je do něj evidentně zamilovaná. Celé to vypadá jako závěrečná scéna z nějaké pohádky. Ve skutečnosti je to ale jen začátek velkého příběhu plného nejistoty a zvratu.